A taky si tu můžete krásně odpočinout, až vás z courání rozbolí nohy. Představ si, že v roce 2006 při mistrovství světa ve fotbale sem přišlo tým Německa podpořit přes 40 tisíc lidí. Pečo, co ty si nepamatuj za blbosti. Mě by spíš zajímalo, jestli víš, co je tohle. Tohle? To je jasný. To je nějaký palác. Schlossplatz lemují dva paláce.